Miloš Hubáček Boj o Filipíny Část sedmá První zautočily helkety a spod jejich křídel vyletěly jako ohnivé šípy dvojice raket. To už zahájili pobřežní baterie a protilatelové zbraně na palubách napadených lodí s zuřivou palbu. Po odpálení raket stiskli piloti Helketu spouště 12,7 mm velkorážních kulometů. Střely byčovaly hladinu zátoky a zavrtávaly se do trupu japonských plavidel. Ve druhé vlně nalétali Helldivery, které se předtím vyšplhaly do výšky téměř 12 km. Nyní se spouštěly jako jestřáby, pronikli ochranou clonou protiletadlové palby a v tisíci až pětistech metrech uvolňovali pumy zamířené na největší lodi, nacházející se v chráněném kotvišti. Jak se po jejich svržení vzdalovali, ještě japonská plavidla postřelovali svými 20 mm kanóny. Torpédové Avengery nesly nejúčinnější zbraní, ale jejich úkol byl nejnebezpečnější. Aby mohli zamířit torpéda, tak, aby v jedné vteřině zdemolovala slabě chráněná dna obchodních lodí, museli poslední půl minutu nalétat v malé výšce, přímým letem a ne příliš rychle. Po celou tu dobu představovali pro nepřátelské protiletadlové kanóny a kulomety snadný cíl. Žádný z pilotů se však až do poslední vteřiny neodklonil ze, ze stanoveného kurzu, ani o metr. A všichni zaměřovali torpéda s tak pečlivou pozorností, jako by šlo o cvičný let a neborácela všude kolem vražedná protiletadlová palba. Až teprve, když šedivé 900 kg, těž, 900 kg těžké válce naplněné razantní výbušninou dopadly na hladinu a hnali se k cílu vzdálených asi 500 metrů, piloti se divokým manévrováním, ze kterého uplatnili každý trik, který znali, Pokoušeli uniknout. Nebyl čas ani dobrá viditelnost na to, aby sledovali výsledky útoku, ale alespoň v jednom případě ještě stačili zahlédnout dva sloupy kouře, zvedající se nad velkou cisternovou lodí. Osádky bombardérů Helldiver nemuseli čekat jako jejich spolubojovníci v Avengers, aby se přesvědčili, zda dosáhli úspěchu nebo ne zřetelně viděli, jak 500 kilometrové pumy rovou na kusy paluby a nástavby japonských lodí. Bylo pět hodin odpoledne, když letouny z letadové lodě Enterprise skončili nad Mandelskou zátokou své ničivé dílo a začali se přes hřebeny Luzonských hor vracet k materské lodi. V 17.30 již byli ve vzduchu čtyři hodiny. Měli za sebou jak náročný výstup do výšky potřebné k zahájení útoku, tak složité manévry prováděné během náletu museli překonat i rozsáhlé a vysokočinící horské masívy. To vše citelně ovlivnilo spotřebu paliva. Navíc teď prodlužovalo zpáteční let rozsáhlé odbočení na sever, neboť bylo třeba se vyhnout nebezpečné oblasti silné bouře. Velitel letu a současně velitel letecké skupiny Enterprise, fregatní kapitán Doc Smith, si dobře uvědomoval, že jeho letouny budou nejen přistávat za tmy, ale že řadě z nich určitě dojde palivo dřív, než se vůbec k čekající Enterprise přiblíží. Věděl to i velitel Enterprise kapitán Kato Clover a rovněž i velitel operační skupiny kontraadmirál Davison. Po 18. hodině proto přišel z Davisonovy vlajkové lodi Franklin příkaz, aby Enterprise s doprovodnými torpédoborci vyplula na západ vracejícím se lodí letadlů v ústrety. Ale i když letadlová loď plula vysokou rychlostí 26 uzlů, dokázala během půl hodiny zkrátit vzdálenost jen o 13 mil. A to bylo málo. Už 50 mil od ní skončilo několik bombardérů na hladině s prázdnými nádržemi. Deset minut před 19. hodinou se za téměř úplné tmy objevily nad Enterprise první letouny. Kroužili nad lodí a piloti napětě sledující ukazatele paliva čekali na spásný pokyn k zahájení přistávacího manévru. Patnáct jich dosedlo šťastně, ale šestnáctý tvrdě narazil na letovou palubu. Než byly odstraněni trosky a paluba uvolněna, tři Helldivery nouzově přistáli na hladině poblíž Enterprise a jeden Helldiver a čtyři Avengery skončili v moři v dosti značné vzdálenosti. Pilot dalšího Avengeru ve tmě a zřejmě ve zmatku za situaci, když už mu začal vynechávat motor, narazil do boku letadlové lodi Bilo přičemž celá tříčlenná osádka zahynula. Dva Avenger a tři stíhačky přistály na palubě Franklinu a jeden Avenger a jeden stíhač na Vaspu. Bezpečně přistály i všechny helkety, ale některým z nich zbývalo sotva tolik paliva, aby ještě mohli vlastní silou opustit přistávací pro. Když bylo jasné, že další letouny už nepřiletí, kontraadmiral Davison dal doprovodným torpédoborcům příkaz okamžitě zahájit záchranné práce. Torpedoborce pátrali podél příletové trasy vracejících se letounů a obzvlášť pozorně proskoumávali všechna místa, kde podle informací Enterprise nouzově přistáli po vyčerpání poslední kapky paliva nebo kde letci vyskakovali na padácích. Námořníci s nočními dalekohledy, přitiskutými k očím obhlíželi černou hradinu, zda se někde neobjeví záblesk z miniaturní svítilny kterou měli letci připevněnou k záchranným vestám a pozorně naslouchali, jestli v hukotu lodních strojů a šumění vln nezaslechnou volání. Jiní v plovacích oděvech stáli u zábradlí připravení okamžitě skočit do moře a trosečníkům pomoci. Ke spuštění byly připraveny motorové čluny a k rychlému svržení z paluby byly přichystány i nafukovací gumové vory. Zdravotníci čekali s brašnami první pomoci. Pečlivě srolovány leželi na, palub, na okrajích palub provazové sítě, připravené k přehození přes lodní boky, aby po nich mohli trosečníci vyšplhat nahoru. V podpalubí byla přichystána lůžka, přikrývky a občerstvení. Do rána byla většina havarovaných letců zachráněna. Pátrání pozbývajících odstartovalo porozednění z Enterprise 20 letounů v linii prolétávaly nízko nad mořem a nic na hladině nemohlo uniknout jejich pozornosti. Do deseti hodin čtyřiceti minut nalezli 12 a do čtvrt odpoledne dalších 11 trosečníků. Jakmile byli spozorováni, letouny podali rádiem zprávu torpedoborcům a ty je zakrátko z moře vyzvedli. Když dalšího dne, to jest 20. října, byli všichni zachránění převezeni na Enterprise, zjistilo se, že z příslušníků její letecké skupiny, kteří se účastnili náletu na Mandelský přístav, chybí sedm mužů. Z nich tři zahynuli v Helldiveru se střelené na Ma nad Mandelskou zátokou, tři v Avengeru, který se rozstříštil obok Byloho vůdu a poslední poručí Charles Bretland se poté, co jeho Avenger musel nouzově přistát na hladině, z neobjasněných důvodů oddělil od ostatních dvou členů posádky, zmizel ve tmě a už jej nikdy nikdo nespatřil. Tedy z těch, které bylo možno zachránit, byli až na jednoho znalezeni všichni. A obdobným účinným způsobem byly organizovány záchranné práce po celou dobu útoků 38. operačního svazu na nepřátelské cíle na Filipínách. 19. října se nad letiště v blízkosti Manily ještě jednou vrátili bombardéry z letarových lodí VASP a Hornet. Poté admirál Holzy nálety na severní Luzon zastavil. V době, kdy palubní letouny 38. operačního svazu zasa, zasazovaly těžké údery japonským leteckým, námořním a pozemním silám v severní části Filipín, vzlétaly denně silné svazy ze spojeneckých pozemních základen v jihozápadním Tichomoří k útokům na cíle v nizozemské východní Indii a na Mindanao. Superpevnosti B-29 14. letecké armády útočily z Číny na severní přístupy k Filipínám, letouny ze základen v Jižním a Středním Tichomoří bombardovali Japonci dosud obsazené ostrovy v Maršalově souostroví a spojenecké letectvo se základem v severní části Šalomounových ostrovů útočilo na izolované nepřátelské posádky na atolu Truk a v Karolínách. Spojenecké vrchní velení učinilo vše proto, aby před invazí na Filipíny dosáhlo v tomto prostoru naprosté nadvlády ze vzduchu a ztráty japonského letectva byly skutečně katastrofální. Dlouho však byl navážkát osud křižníku Canberry a Houstonu, které v podpalubí zalitým tisíci tunami mořské vody se hlemížním tempem sluny na východ z dosahu nepřátelských bombardérů. 18. října museli vlečné lodi Munzi a Pauni, doplnit palivo z nádrží dvou cisternových lodí. O dva později dorazila záchranná loď Karent, z jejíž paloby přešlo na Canberu a Houston několik desítek odborníků, kteří posádkám pomohli udržet křižníky plavby to už byla návnadová divize mimo akutní nebezpečí a bylo možno odvolat i většinu doprovodných bojových plavidel. Po několika dnech Manzi a Pauní vysídali dvě jiné vlečné lodi a hlavní odpovědnost za záchranu poškozených křižníků převzali hydroplány startující se základy na atolu Ulity. Canberra a Houston dosáhli laguny atolů v poslední poledne 27. října. Odtud pokračovali k provizorní opravě na Manus v Admiralitních ostrovech, a poté do Pearl Harboru a nakonec ke generální opravě do Loděnic na východním pobřeží Spojených států. Když vezmeme v úvahu rozsah poškození obou křižníků, vzdálenost, kterou museli překonat pomalu taženy na ocelových lanech, nebezpečí, které zpočátku hrozilo ze vzduchu a poté od japonských ponorek, byla záchrana jedním z obdivuhodných činů v historii války v Tichomoří. Letecká bitva u Tchajvanu závažným způsobem ovlivnila další vývoj válečných událostí v oblasti jihozápadního Tichomoří. Kromě materiálních ztrát, které japonské ozbrojené síry v jejich průběhu utrpěly, měla ještě jiné dalekosáhlé následky. Tchajvan byl důležitým zásobovacím a opravářským centrem leteckých svazů, které se měly podílet na opravě Filipín. Zničení dílen a skladů podstatně snížilo jejich bojeschopnost za boju o Riot a Luzon. Dále rozhodnutí nařizující viceadmirálovi Ozavovi poskytnout k útokům na 38. operační svaz 150 letounů, z nichž značná část byla zničena, silně oslabilo palubní skupiny na jeho letadlových lodích. Ozavovi nakonec zůstalo jen 110 letadel, což se velmi nepříznivě projevilo v okamžiku, kdy mělo první mobilní loďstvo zasáhnout proti nepříteli, vyloďujícímu se nalajet a negativně ovlivnilo celkovou japonskou obranou strategii. Nejzávažnější následky měl fakt, že japonské vrchní velení akceptovalo tvrzení námořního oddělení císařského generálního štábu o těžkých ztrátách amerického lodstva. Přehnanost údajů založených na hlášení pilotu je zcela zřejmá z textu komuniké, které císařský hlavní stan vydal 19. října. Praví se v něm. Od 12. října naše síly nelítostně útočily na nepřátelské operační skupiny, zdržujících se ve vodách východně od Luzonu a Tchajvanu. Zahnali jsme je na útěk a více než z poloviny zničili. Celkové dosažené výsledky jsou následující. 11 letadlových lodí, dvě bitevní lodi, tři křižníky a jeden torpédoborec nebo křižník potopeny, a osm letadlových lodí, dvě bitevní lodí, čtyři křižníky, jeden křižník nebo torpodoborec a třináct nespecifikovaných lodí poškozeno. Kromě toho nejméně 12 lodí zůstalo v plamenech. Japonci současně přiznali za období od 12. do 16. října ztrátu 492 letounů, včetně asi 100 armádních letadel všech typů odhad admirála štábu admirála Holzie hovořil o zničení 655 japonských letounů různých typů, včetně těch, které byly sestřeleny stíhací ochranou 38. operačního svazu a navíc o potopení 35 rodí různých velikostí a pravděpodobném poškození 74 dalších. Protože Japonci se vždycky snažili vlastní ztráty snižovat, a na druhé straně i američtí piloti byli mnohdy přehnaně optimističtí ve svých hlášení, je reálný odhad celkových ztrát, které japonská letestvo v bitvě u Tchaivanu utepilo mezi 550 až 600 letouny. Když byli po válce vysoci japonští důstojníci dotazováni o tvrzení uváděných v oficiálních komuniké vrchního velení, usmívali se a prohlašovali, že samozřejmě tomu nevěřili ani z poloviny, ale národ uvěřil a to bylo důležité. Při hodnocení této odpovědi musíme vzít v úvahu, že po válce už byl výsledek bitvy u Tchajvanu obecně znám, takže těžko lze očekávat od generálu a admirálu přiznání, že se rok předtím nechali obalamutit propagandou. Faktem však je, že nezasvěcenou veřejnost zachvátila vlna nadšení, která do určité míry sklínila narůstající obavy z neslavného konce války. Jeden z tokijských listů napsal Oznámení císařského hlavního stanu uvádí, že tato vítězství jsou pouze předehrou k větším budoucím vítězstvím. Víme, že se situace teprve začíná měnit, ale věříme, že připravíme cestu pro rozhodující operace a pro rozhodující vítězství. Císař vydal zvláštní výnos a masové oslavy slavného vítězství u Tchajvanu po celém Japonsku a na všech velitelstvích japonských ozbrojených sil rozmístěných na Filipínách. Navzdory poválečnému tvrzení části japonských velitelů o nedůvěře k optimistickým zprávám o výsledcích střetnutí, Císařský hlavní stan učinil řadu chybných strategických rozhodnutí, vysvětlitelných pouze tím, že uvěřil vlastní propagandě. Na základě přesvědčení, že spojenci nemohou nahradit utopené ztráty a opravit poškozené lodi před koncem listopadu, japonské velení předpokládalo, že má k dispozici nejméně další měsíc k posílení a zlepšení obrany Filipín viceadmirál Šígeru Fugudome, velitel druhé letecké flotily, po válce před spojeneckými vyšetřovateli o bitvě u Tchajvanu uvedl. I když výsledky pravděpodobně nebyly tak velké, jak bylo tehdy oznamováno, měl jsem za to, že bylo dosaženo významného úspěchu a proto jsem očekával, že úplně určitý čas, než budou spojenci schopni na jihu zaútočit. Nicméně úder proti Filipínám přišel daleko dříve, než jsme očekávali. I podpolkovník Jorio Išakava, stávní důstojník 14. armády, při vyšetřování prohlásil: V době, kdy došlo k vylodění na Lajet, převládalo na vysokých velitelských místech přesvědčení, že Spojené státy nejsou dostatečně připraveny. Aby mohli zahájit invazi na Filipíny. Důvodem byla skutečnost, že naše námořnictvo předtím oznámilo, že ochromilo nepřátelské operační svazy v letecké a námořní bitvě u pobřeží Tchajvanu. Zůstává faktem, že hlášení našeho námořnictva byla ve srovnání se skutečnými výsledky bitvy přehnaná a následkem toho jsme chybně posoudili možnosti nepřítele při útoku na Filipíny. Domnívali jsme se, že zahájil svoje operace nedostatečně připraven. Generálmajor major Yoshiharu Tomočika, náčelník štábu 35. armády, řekl Odhadovali jsme, že přibližně polovina oslovovených amerických úderných leteckých sil byla natolik vážně ochromena, že se nemůže účastnit na filipínském tažení. Vše tedy nasvědčuje tomu, že námořní důstojníci hlavního stanu, kteří znali skutečnou situaci, anebo měli vážné podezření, že spojenecké ztráty u Tchajvanu byly podstatně nižší, než se tvrdilo, neinformovali o pravém stavu věcí své kolegy z pozemních vojsk. Někteří z vysokých státních velitelů dokonce uvěřili, že spojenci v dohledné době na Filipíny vůbec nezautočí. Strategové pozemních vojsk původně zamýšleli v případě spojenecké invaze svádět na většině filipínských ostrovů pouze zadržovací boje a rozhodně se nepříteli postavit až na Luzonu, který měl nejlepší zásobovací systém a byl dostatečně velký, aby na něm mohla být vybudována účinná hloubková obrana. Nyní po zprávách o těžkých ztrátách spojeneckého rodstva a letectva řada z nich očekávala, že dojde k vylodění, bude provedeno jen menšími silami, které bude možno zničit. Navíc, když američané přišli o tolik letadových lodí a letounů, ze kterýkoliv napadený ostrov dostatečně posílit, aby tomu mohli zabránit. Za zaznamenání stojí, že když Japonci začali zveřejňovat svá bombastická tvrzení, odeslal 17. října odpoledne admirál Holzy admirálu Nimicovi Depeši s jejímž obsahem Nimitz 19. října seznámil tisk. Ve všech významnějších amerických listech se obratem objevila tato zpráva. Admirál Nimic obdržel od admirála Holzeo uklidňující ujištění, že po zachránění všech lodí třetího loďstva, nedávno označovaných tokijským rozhlasem zapotopené, postupuje směrem k nepříteli. Netřeba zdůrazňovat, s jakou potěchou veřejnost přijala výrok o, nástup, o ústupu směrem k nepříteli. Velení japonských pozemních vojsk však ke své smůle víc věřilo tvrzením svých admirálů, než prohlášení velitele amerického třetího loďstva. Ostrov Lajet ve skupině Visajanských ostrovů ve středních Filipínách má délku 184 km, největší šířku 64 km a v nejužším místě 24 km. Od severu k jihu se jeho středem táhne po celé délce hlavní horský hřeben, od jehož východního úbočí se v severní části ostrova prostírá k východnímu pobřeží rozsáhlá planina zvaná Laetské údolí. V roce 1944 měla Lajet asi 1 milion obyvatel. Oblast zvolenou spojenci k vylodění nepokrývala hustá tropická džungle jak tomu bylo na většině tichomorských ostrovů obsazovaných v minulých měsících. Všechny invazní pláže měly písčitý povrch a v přístupu k ním nebránili ani příbřežní korálové bariéry, ani pobřežní útesy. Problém však vytvářely rozsáhlé mokřiny a bažiny kolem husté sítě řek, pramenících v horském masivu ve středu ostrova a směřujících napříč léckým údolím k východnímu pobřeží. Ve druhé polovině měsíce října, v Monzunovém období, se cesty stávaly pro těžká vozidla nepoužitelnými a pruhy rýžových polí táhnoucí se podle cest byly vůbec neprůchodné. Spojeneční plánovači si byli vědomi potíží, které vzniknou, když vojska vybavená množstvím bojové techniky budou nucena bojovat v období dešťů a v močálovitém terénu, ale to byla cena, kterou bylo nutno zaplatit za urychlení postupu a uspíšení konečného vítězství. Obsazení ostrova Lajet mělo být jednou z rozhodujících operací v Tichomoří, na jejímž výsledku bude záviset osud Filipín, a další průběh zápasu s císařským Japonskem. Vzhledem ke své poloze uprostřed Filipínského souostroví se měl lajet stát místem, kde se spojí jihozápadně tichomorské síly generála McArtura se středotichomorskými silami admirála Nimice k úderu, který vyrve Filipíny s rukou Japonců. Ovládnutí lajet otevře spojeneckým pozemním vojskům i letectvu dokořán cestu k ostatním ostrovům souostroví, bude to odrazový můstek, ze kterého lze vést úder proti Luzonu a nakonec útok na samotné Japonsko. MacArthur i Nimitz si byli plně vědomi, že bitvu o Lajet je třeba vybojovat vítězně. Na druhé straně cenu Riot znali i Japonci, jejich situace se na podzim roku 1944 stala doslova kritickou. Už nesváděli boje daleko od metropole. Byli přinuceni nasadit vše, co měli, k uhájení vnitřní obrané linie a pokud by jí nepřítel pronikne, bude Japonsko bezprostředně ohroženo. Iniciativa na Tichomorském válčišti už dávno přešla do rukou spojenců a tokijský generální štáb si uvědomoval, že prohra v další významné bitvě Spečetí osud inter, Impéria s konečnou platností. Boj o Filipíny, a jak se brzy ukázalo především o Lajet, nabízel japonskému vrchnímu velení poslední příležitost k zastavení spojeneckého postupu a k obnovení v samých základech otřesené prestiže. Bylo tedy nabílení, že Japonci budou bojovat o udržení Filipíny zoufale. A s nasazením všech sil, které jim ještě zbývají. Vyrodění na Lajet dostalo kódové označení Operace King 2. Už od počátku měsíce října 1944 se na ostrově Manus v admiralitních ostrovech a na spojenických základnách na Nové Guineji začala soustředovat vojska a lodstvo západo tichomořského velitelství generála MacArthura. Z hlavních sil 7. lodstva viceadmirána Tomase Kinkeida, protože podléhalo MacArthurovu velení, je často nazýváno MacArthurovým lodstvem, byl vytvořen středofilipínský útočný svaz. Operační svaz dostal číslo 77 o 738 plavidlech, z čehož bylo 157 bojových a 420 invazních lodí a 161 plaviden se speciálním posláním, například hydrografické, záchrané, dílenské, vlečné, cisternové a muniční lodi. Svaz sice nebyl tak početný jako obrovské rodstvo, které spojenci v černu užili v Evropě při vylodění v Normandii, ale vzhledem k zařazení velkého počtu bojových plavidel, včetně doprovodných letadlových lodí, disponoval větším úderným potenciálem. Připočítáme-li ještě 18 letadlových a 6 bitevních lodí, 17 křižníků a 64 torpedoborců třetího loďstva, přitomž 30. odpěrační svaz, o kterém byla řeč, které se na operaci King též podílelo, šlo o největší námořní sílu, jaká kdy vůbec byla schromážděna. Plán spojeneckých pozemních operací, souvisejících s obsazením lajet, se stával ze čtyř hlavních fází. V první fázi měly být obsazeny malé ostrovy, ležící při vjezdu do Lajeckého zálivu. Druhá fáze Zahrnovala vylodění na východním pobřeží Lajet v prostoru od města Takloban na severu po Durak na jihu, obsazení blízkých letišť, postup Lajetským údolím a ovládnutí úžiny San Juanico oddělující Lajet od ostrova Samar a úžiny Panaon oddělující Lajet od ostrova Panaon. Třetí fáze se stávala ze série převážně pozemních operací, během kterých mělo být dokončeno obsazení Rajet a jižní části Samaru. Ve čtvrté fázi měl být obsazen zbytek Samaru a neutralizovány nepřátelské opěrné body v celém Vysajanském souostroví. Pozemní vojska určená pro operaci King 2 tvořili jednotky 6. armády generál porušíka Waltera Kriegera. K výsadkovým plážím je měl přepravit severní a jižní útočný svaz. Oba byly součástí středofilipínského útočného svazu. Severnímu vel kontraadmirál Daniel Barbie a měl vést desátní zbor sbor generálmajora Siebert'a, tvořený 24. pěší divizí generálmajora a první mechanizovanou divizí generálmajora Mudže, který se měl vylodit v severní části invazních pláží u města Takloban. A šestý prapor Rangerů, který měl obsadit ostrovy při vjezdu do Lajeckého zálivu. Jižní útoční svaz viceadmirála Wilkinsona měl přepravit k jižní části výsadkových pláží kolem Dulagu 24. armádní sbor generálmajora Hodže, tvoření 7. pěší divizí generálmajora Arnolda a 9. 26. pěší divizí generálmajora Bradleyho. V záloze zůstávaly 32. a 77. pěší divize, zatím umístěné v Holandii a na ostrovech Morotaj a Guam. Na rozdíl od všech předchozích McArthurových výsadkových operací v jeho západním Tichomoří nebyla pro vylodění na Lajet zajištěna podpora letectva operujícího z pozemních základen. Lajecký záliv se nacházel za hranicí akčního rádia stíhaček a lehkých bombardérů, rozmístěných na letištích na Nové Guineji, Biaku, ostrově Morotaj nebo na Palauských ostrovech. Proto plán operace King 2 předpokládal, že podporu a především ochranu invazních sil před napadením nepřátelským rodstvem a letectvem převezmou urajet palební letouny admirála Holzeho do doby, než velitel Arturova dálně východního letectva generál George Kenney zřídí pro svoje letouny letiště na Lajetském předmostí. Spolupráce letadlových lodí byla proto po celou dobu, po celou operaci životně důležitá a jejich předčasné stažení mohlo způsobit katastrof. O operačním plánu admirála Nimice z 27. září 1944 sice bylo řečeno, že obecnou povinnost Halzeo Holziho bude chránit a podporovat jeho záporu tichomorské síly, síly v zájmu obsazení všech cílů ve středních Filipínách a zničení nepřátelských námořních a leteckých sil nacházejících se v oblasti Filipín a nebo ji ohrožujících. Avšak v jiné části Nimicova operačního plánu bylo uvedeno naprosto jasně. V případě, že se naskytne nebo může být vytvořena příležitost ke zničení hlavních sil nepřátelského loďstva, stává se jeho zničení prvořadým úkolem. A že právě toto Holzi považoval za svoji hlavní povinnost, dokazuje skutečnost, že výše citovanou formulaci Nimicova plánu začlenil i do svého operačního rozkazu. Stalo se poprvé že operační plány velké výsadkové operace obsahovaly takovéto ustanovení. Do té doby bylo povinností námořních uskupení chránit výsadkové síly před útoky nepřátelského loďstva, ale nikoliv aktivně vyhledávat příležitost ke střetnutí. V případě vylodění v Marianách v červnu 1944 58. operační svaz viceadmirála Spruance Sice zahájil boj s blížícím se japonským loďstvem, avšak když začalo ustupovat, nepustil se do jeho rozhodného pronásledování, ale vrátil se zpět k Saipanu, aby plnil svou prvořadou povinnost ochrany výsadkových vojsk a plavidel. Později mu mnozí vysoci důstojníci tvrdě vytýkali, že tím promarnil příležitost ke zničení hlavních sil japonského loďstva. Holzy, vzhledem ke své daleko agresivnější strategii, by na jeho místě s určitostí postupoval jinak. A když v souvislosti s útokem na Filipíny převzal od Spruance velení letadlových lodí tichomorského lodstva, zajistil si, aby nebylo pochyb o jeho oprávnění tak učinit, jestliže se naskytne příležitost. Třeba říci, že právě Holzy rozhodnutí neopakoval spolanců v postup za bitvy ve Filipínském moři, který považoval za chybný a připisoval jej viceadmirálově přehnané opatrnosti a nedostatku útočného ducha způsobilo za velké námořní bitvy o Lenský záliv velmi nebezpečnou situaci. V každém případě při vylodění na lajet mohl Holzy, který podlehal pouze admirálu Nimicovi, se svým loďstvem operovat cena nezávisle na generálu McArthurovi v kterémkoliv okamžiku a měl právo sám rozhodnout o tom, co je jeho prvořadou povinností. V rozkaze, které obdržel od Nimice, nebylo nic, co by jej nutilo opatřit si Autorů. Arturov souhlas se zamýšlenými kroky. Dokonce ani nebyl povinen generála žádat o stanovisko. To dávalo Holzimu plnou možnost kdykoliv přerušit podporu, kterou jeho letadlové lodi poskytovaly k Arturovým invazním silám. Generál tomu nemohl zabránit a tak vlastně ani nevěděl, jak dlouho může na o spolupráci spoléhat. McArthurovi sice podléhalo sedmé rodstvo viceadmirála Kinkeida, ale na pahlubách jeho malých doprovodných letadlových lodí, což, bylo přes, což byla přestavěná obchodní plavila, plavidla, byl jenom zlomek letounů, kterými disponoval Halsey. Kinkade sám bez Halseyho 38. operačního svazu nemohl poskytnout potřebnou podporu výsadkovým vojskům bojujícím na předmostí a současně ubránit předností i sebe při napadení silným nepřátelským ročstvem. Úspěch či neúspěch vylodění tedy mohl velmi snadno záviset na tom, jak rychle se generálporučníků kenejmu podaří získat na lajet provozu schopné letiště a tedy významným způsobem vstoupit do hry, vstoupilo do hry počas. Od září až do jarních měsíců jsou pro východní část najet charakteristické časté silné deště a po většinu této doby hrozí i tajfuny. Terén, který je i za normální situace nepevný a na mnoha místech bažinatý, je v tomto období úplně promáčený. Budovat za takových podmínek vzletové a přistávaté dráhy je samozřejmě nesmírně obtížné. Při plánování laické operace si jim jak Air Tour i jeho štáb byly těchto problémů dobře vědomi. Dalo se jim vyhnout pouze posunutím data vylodění do doby, než bude obsazeno blízké Mindanao a letiště zřízená tam, anebo vyčkáváním příznějšího počasí. To však znamenalo ztratit příležitost k napadení nepřítele ve chvíli, kdy byl oslabený a kdy měl velké potíže. MacArthur nakonec rozhodl akceptovat riziko v naději na rychlé vítězství. Měl za to, že rozhodným úderem může dobit lajet dřív, než se Japonci schopí k účinné obraně. Pohled na lodstvo soustředěné počátkem měsíce října v Holandii na severním pobřeží Nové Gvineje a v přístavu Siedler na ostrově Manus v admirativ, admirativních ostrovech byl velkolepý. Osádkám letounů přelétajících nad kotvišti se naskytala nezapomenutelná podívaná na rozlehlou mořskou pláň posetou kamašoko dohlédlo černými tečkami. Byly to stovky lodí z středofilipínského útočného svazu. Když generál MacArthur připlouval v Holandii na palubě lehkého křízníku Nešvil, aby se připojil k invaznímu lodstvu, signalizoval mu viceadmirál Kincaid. Vítejte do našeho města. Viceadmirál samozřejmě neměl na mysli Holandii. Ve dnech 10. až 15. října lodi se 160 tisíci muži výsadkových jednotek veškerou výzbrojí a zásobami opustili kotviště. Zatímco na severozápadě zuřila letecká bitva u Tchajvanu a po jejím skončení admirál Holzy decimoval japonské letectvo na luzonských letištích, z Holandie vyplulo 471 lodí a z Manusu dalších 267 všechny mířily ke schromaždišti u vjezdu do rajského zálivu nazvaném Bot Finn a vzdáleném 1250 námořních mil od Holandie. Bezpečnou plavbu těžce naložených invazních plavidel strážili bitevní lodi, křižníky, doprovodné letarové lodi a torpédoborce 7. loďstva, i když po celou dobu vyselo ve vzduchu Vysíla ve vzduchu hrozba napadení nepřátelskými ponorkami nebo letouny. Japonci nezautočili. Předvoj tvořila menší uskupení bojových pravidel, která měla za úkol vyčistit odmin přístupy k lajeckému zálivu, zajistit bezpečný vjezd, proskoumat výsadkové pláže a zahájit ostřelování nepřátelských postavení na lajeckým pobřeží. Tyto akce sice nepříteli prozradí, že nebezpečí spojeneckého vylodění je akutní a prozradí i pravděpodobně místo vylodění. V Tichomoří však spojenecké vrchní velení dávalo před taktickým překvapením přednost podrobnému předinvaznímu průzkumu a mohutné dělostřelecké přípravě. Zvláštní skupina 25 plavidel, převážně minulovek, fregatního kapitána Vejnyho Louda, vypula z Manusu již 10. října jako vůbec první uskupení Středofilipínského útočného svazu. O pět dnů později se k minulovkám připojila útočná skupina Dinagat kontraadmirála Strubla, tvořená osmi transportními torpédoborci a několika doprovolními plavidly. Ochranu skupiny Dinagat, která veza na palubách transportního torpédoborců. 500 vojáků 6. praporu Rangerů zajišťovali lehké křižníky Denver a Columbia a čtyři se kontraadmirála Heilera. Všechna tato plavidla se 15. října v dopoledních hodinách setkala se třemi cisternovými loďmi, aby naposled doplnila palivo. Rozbořené moře a vítr o rychlosti 55 km za hodinu doprovázený prudkými deštivými převánkami, způsobili, že se tankování změnilo v nebezpečnou a pracnou záležitost. Až pozdě večer mohly minorovky a transportní torpedoborce pokračovat kraje. Po celou noc a ještě následující den se mohutné vlny převalovaly přes přídě 45 metrů dlouhých minulovek, otřásaly nástavbami a prakticky znemožňovali plavbu v určené formaci. Bylo nutno snížit rychlost na 9 úzdů a tato situace trvala až do večera 16. října. Ostrov Dinagat a menší ostrov Suluan a Homonhon Homon ohraničují dva vězdy z Filipínského moře do Lajského zálivu. Protože letecký průzkum odhalil na ostrovech Japonská vojenská zařízení považovaná za radarové stanice, bylo rozhodnuto vyřadit je z činnosti dřív, než se přiblíží hlavní síly středofilipínského útočného svazu. To bylo úkolem 6. praporu Rangerů. Ale nejdříve započaly se svou prací minulovky. V půl sedmé ráno 17. října se objevili v blízkosti Suluanu. Jakmile je zahledly japonské hlídky, velitel suluanské posádky okamžitě rád jim uvědomil své nadřízené. V 749 byl informován i velitel spojeného rodstva, admirál Toyoda, který v 8 hodin devět minut vyhlásil pohotovost podle plánu Šo 1. Krátce na to přikázal viceadmirálu Takeovi Kuritovi, veliteli prvního údeného svazu bitevních lodí a křižníků, aby vyplul z kotviště u ostrova Linga poblíž Singapuru. Lehký křižník Denver vypálil první salvy na ostrov Suluan v 8 hodin ráno. O 20 minut později přistály u pobřeží čluny s rotou D vojáků 6. praporu rangerů. Bitva o Filipíny začala. Ranger rychle překonali vzdálenost od pobřeží k majáku, jeho již zasáhl granát z Denveru. Japonská posádka, nacházející se v budově majáku a blízkém okolí, uprchla do buše bez boje. Během několika hodin američané s pomocí místního obyvatelstva zlikvidovali 32 Japonců a již v 11 hodin 30 minut kontradmirál Heiler odepsnal k břehům Suluanu transportní torpedoborec Crosby, aby Rangery vyzvedl. Měl za to, že jejich účast bude třeba k co nejrychlejšímu obsazení Dinagatu, dalšího ostrova v ústí zálivu. Počasí se však stále zhoršovalo. Viditelnost klesla na 800 metrů, z oblohy se nepřestával valit hustý déšť a víte zesílil na téměř 100 km za hodinu. Čtyři výsadkové čluny, kterými rota D přirazila k Suluanu, příboj a vlny poškodili natolik, že byly k převozu na torpedoborec nepoužitelné a další čluny k rozby neměly. Tak až příští den odvezl Ranger svými čluny Torpedoborec Sands. Jak se však ukázalo, roty D ani nebylo na Danagatu, Dinagatu zapotřebí. Silný oddíl příslušníků 6. praporu Rangerů, který se na půl kilometru široké pláži na severní výpěšku ostrova vylodil 17. října, hodinu poté, co Rota D na Suluanu, neměl žádnou práci. Likvidaci tamní japonské posádky už obstarali vlastními silami filipinští partizáni. Velitel oddílu Geret mohl již ve dvě hodiny odpoledne hlásit kontraadmirálu Štrublovi, že se na ostrově nesetkal s žádným odporem. V poledních hodinách 17. října také dorazil k vjezdu do zálivu silný svaz bitevních lodí, křižníků a torpedoborců kontraadmirála Olendorfa, který měl na starosti palemnou podporu invazních jednotek a krátce za ním i operační skupina doprovodných letadlových lodí kontraadmirála Tomase Spragua. Situace se však nejevila nadějně. Vítr a vlny neustále sílily. Meteorolog na palubě z Pragovy v rajkové lodi byl ve své předpovědi pesimistický a prohlásil, že nepříznivé počasí potrvá nejméně ještě dva dny. Na základě této informace kontraadmirál navrhl, aby vylodění na lajet, stanovené na 20. října, bylo o dva dny odloženo. Naštěstí přesnější byl meteorolog svazu kontraadmirála Ollendorfa, který předpovídal podstatné zlepšení už během 24 hodin. Měl pravdu. Po půlnoci ze 17. na 18. října bouře utichla a ráno ještě hladinu jen mírný, svěží vánek. Proto mohl po 9. hodině přirazit ke břehům ostrova Homonhon další oddíl rangerů, určení k jeho obsazení. Bojechtiví rangeri byli opět zklamáni. Na Homonhonu vůbec nebyla japonská posádka. Spojenci tedy ve velmi krátké době tedy ovládli všechny tři ostrovy strážící ústí Rajeckého zálivu. Ale jak se brzy ukázalo, nescela. Filipínci, kteří s velkým nadšením uvítali 17. října ráno na ostrově Suluan rotu 6 praporů Rangerů, vysleli o dva dny později na Homonhon posla se vzkazem, že Japonci, kteří unikli vyčišťovací akci, je teď nelítostně vraždí. Přestože však 20. října začalo vyloďování nalajet a po celý týden nebyl k dispozici ani jeden vyloďovací člun, ranžři nakonec schromážili flotilu kánojí a malých lodic, a pokusili se na nich překonat 15 mírovou úžinu dělící homonhon od Suluanu. První pokus překazilo počasí, až druhý, provedený 31. října, se zdařil. Přepadový oddíl nepozorovaně přistál u pobřeží a byl informován, že se Japonci schromáždili v majáku poškozeném kanonádou Denveru, který stál na 100 metrů vysokém útesu. Renži slezli útes a zautočili. Většinu Japonců pobili a zbytek zlikvidovali tím, že maják vyhodili do vzduchu i s nimi. Přestože průjezd do rajského zálivu byl obsazením Suluanu, Homonhonu a Dinagatu zabezpečen, žádná z velkých amerických rodin se neodvážila do zálivu vplout s obavy před japonskými minami. Vzhledem k velmi nepříznivému počasí, které trvalo po celý den 17. října, se minolovky fregatního kapitána Louda s vyčištěním plavěních koridorů opozdily. Nicméně v pozdních večerních hodinách toho dne obdržel kontraadmirál Olen do vlášení údajně od Louda, že úžina mezi ostrovy Dinagat a Homonhon byla celá proskoumána a žádné miny nebyly nalezeny. Informace byla zcela milná. Kdo byl jejím původcem, se při pozdějším vyšetřováním nezjistilo, ale Orlando předal potěšující zprávu veliteli celofilipínského útočného svazu, viceadmirálu Kinkeidovi. Naštěstí během se americká plavidla do zálivu proniknout a nepokoušela a již v půl sedmé ráno 18. října Přišlo přesné hlášení oznamující, že se úžinu se zatím podařilo proskoumat jen z jedné pětiny. Přitom bylo zneškodněno 26 ukotvených min a další, pravděpodobně uvolněné zabouře, byly spozorovány volně plující na hladině zálivu. Později bylo zjištěno, že Japonci mezi Homonhonem a Dinagatem položili celý minový zátaraz. Za této situace kontradmirál Orlendorf již po druhé zvažoval návrh na odložení dne D, protože se čas krátil a pro invazní plavidla bylo nutno co nejdříve přesné informace o kvalitě vyrodovacích pláží, síle příboje, podmorských proudech a stavu mořského dna v příbřežních vodách, Orlendorf se nakonec rozhodl, se svými loďmi do zálivu v plahu. V 9 hodin dopoledne se kontradmirál na můstku vlajkového křižníku Louisville, před kterým se pomalu sunli civilké minolovky, vydal do nebezpečných vod následován několika dalšími bojovými plavidly. Dvě hodiny trvalo, než lodi probluli po těsně podél jižního pobřeží Homonhonu úžinou od zálivu. Odtud jich část zamířila k Dulagu, kde se nacházely jižní vyloďovací pláže. Ve 14 hodin je začaly bitevní loď Pennsylvania a křižníky Minneapolis a Denver ostřelovat. Japonci po celou hodinu vůbec nereagovali. Až když v 15 hodin 15 minut průzkumné demoliční týmy přestoupily z dopravních torpedoborců do výsadkových plavidel, a vydali se k plážím, japonská obrana ožila. Z pobřeží se ozvala kulometná, minometná a dělostřelecká palba. Děla o Lendorových lodí odpovídala, ale japonská postavení bylo těžké zasáhnout a umlčet. Koruny stromů je dobře ukrývaly a tak američtí dělostřelci stříleli salvu za salvou v naději, že alespoň některá najde svůj cíl. Palba obránců však nebezpečně sílila, a čuny průzkumníků zalévaly gejzíry vody z vedaje explozemi granátů. V 1530 byl jeden z nich naplno zasažen a na potopen a o tři minuty později 75 mm granát zasáhl přední komín transportního torpédoborce Goldensboru, který se přiblížil s borácejícími 102 mm dělí pobřeží až na 1500 metrů. Výbuch zabil mořníky. námořníky ale loď byla naštěstí poškozena jen nepatrně. Když se čluny z příslušníky průzkumných demoličních týmů vraceli, osádky přinášely dobré zprávy. Žádné miny ani pod hladinou rozmístěné překážky. I věcatkové pláže byly zvoleny dobře. Jejich povrch plně vyhovoval. V 17.30 dal kontraadmirál Orlendorf rozkaz o střelování zastavit. A protože od velitelů usilovně pracujících minolové přišlo hlášení, že většina min již skončila v jejich sítích, Ollendor přikázal, aby v noci vpluli do zálohu i zbývající lodího svazu palebné podpory.